Je tady ticho, klid, je tady pokoj, byt, můžu tě nerušit. Je tady ticho, klid, můžeš to využít, můžeš si ten svůj šit vyřešit. Krásný je vzduch, krásnější je krásnější vzduch. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Ještě krásnější než krásnější vzduch. A proto vás vítáme na tomto perfektním koncertě a děláme také proto, abychom překlenuli tu část, kde je taková jako tak nějak nějaká mezihra, ale potom přichází závěrečná kulminace, která je... Oh!